A Šutrno jsme jmenuje Genmer 98, asi tam u dalšího informačního videa. Vím, že teďka v poslední době nenatáčím a zaprvé je to tím, že v poslední době jsou na YouTube takový války a prostě já nevím, mě to strašně omrzelo tím, že prostě ta komunita se začala chovat prostě jak idioti. Jo, já se do toho nechci montovat, prostě já chvilku prostě budu natáčet míň teďka, protože čekám, až ta fáze prostě vychladne, prostě jako kdy prostě ty lidi vychladnou trochu a potom zase budu normálně aktivně natáčet, to za prvý. A za druhý, teďka asi pozorujete možná horší kvalitu a to z toho důvodu, že jaksi mi nefunguje kamera. Jo, dává mi dneska, no vlastně zítra se to bude posílat, ale dneska jsme spisovali problémy, co to kamera má. Prostě ta kamera kompletně odešla, já ji nemám ani rok, takže ji budu prostě reklamovat. A pak budou zase normální vlogy, ale teďka mám zatím jenom notebook, takže hold webka jenom z notebooku, ale tak ona, nevím, jako ona není zas tak zlá, jo, prostě to není HDčko nebo Full HDčko, ale jako stačí, jo, je to jako kvalitou to nenahraje HDčko, ale třeba když si voláme přes Skype, tak to HDčko je, tak já nevím, prostě je to postižený. No, takže asi tak, prostě teďka je na YouTube taková napjatá situace a prostě nechce se mi teďka do toho nějak zasahovat dalšíma videama. Ještě by někdo přišel na to, že já natáčím na YouTube a strhnulo by se peklo i vůči mě. Nedělám si srandu, ale prostě teďka chvilku počkám. Lidi se uklidnějí, bude to v klídku, v pohodě. A až se mi vrátí kamera, tak prostě bude super. Každopádně teďka hold asi budu moc natáčet jenom let's play. Což budu asi dělat nějaký sestřílet z LoLka, protože teďka mrtě hraju LoLko, fakt. Všichni teďka budou tvrdit, jaký jsem kokot. Teda aspoň půlka lidí, druhá vlastně třetina. Třetina lidí bude tvrdit, jaký jsem kokot. Druhá třetina si toho nebude všímat a třetí třetina se mnou bude souhlasit. Ale každopádně i Dota je super hra. Jo, vůči Dotařům fakt, Dota je taky super a já ji teďka už moc ne, ale občas si zahraju, když jsem mi hrál mrtě, takže. Takže mám tam nějakých pár videí, kde prostě hraju, takže něco z toho se stříhám, hraju tam teda konkrétně hlavně za Thrashe, supporta. No tak uvidíme, jak to půjde. No tak, doufám, že jsem nějak vysvětlil situaci, protože jsem teďka asi dva týdny nenatáčel. Takže dík za pochopení a mějte se pěkně, užijte si života a někde příště, adios amigos.